58%, přes 58%, 3 miliony 359 tisíc hlasů, volební účast přes 70%. Docela vysoká. Druhé kolo prezidentské volby v číslech. Jsme v Národním muzeu a s námi je tady nově zvolená hlava České republiky. Dobrý večer, pane prezidente. Dobrý večer. Pane prezidente, jak to zní? Ještě není prezident. Zatím hrozně nezvykle. Zvykáte si ještě pořád? No a ještě asi dlouho budu. A kdo byl první, kdo vám tak řekl? Já myslím, že to byl asi Petr Kolář, protože ten mě říkal už dávno, když jsme ještě spolu jezdili po besedách, po školách, tak tam kdysi studentům říkal, je vtipný. Že se těší na dobu, až mě nebude říkat pane generále, ale bude mi říkat pane prezidente. Takže vás zvykal tak na to. Já jsem se tomu tehdy smál, protože jsem si říkal, to je opravdu hezká myšlenka, ale daleko od jakékoliv reality. A teď najednou to bylo a po konci posečtení hlasu, nebo když bylo jasné, že budete novou hlavou státu, vzpomenete si, kdo to byl první a ohlížel jste se přes rameno, na koho mluví? Já myslím, že to byl asi náš volební strateg Michal Repa, protože ten tam samozřejmě chodil se neustále s mobilem v ruce a s čísly, tak jak to nabíhalo. A ten mi asi první přišel říct, že už jsme za okamžikem, kdyby se to mohlo ještě jakkoliv zvrátit, takže už můžeme považovat situaci bylo za vítězství. Blízký, jako velmi rychle jsme zjistili, kdo bude prezidentem. Možná jak 70% hlasů. Já jsem se ještě hodně zdráhal vůbec o tom mluvit, protože já považuji vítězství až na pásce. Ale přece jenom ty volební modely potom se už nedají moc měnit, když víme, jak mimochodem, to funguje. Mimochodem, všimněte si, jak strašně je unavený. Je mi ho fakt líto. To musel být hrozně těžký ten. Jen tak ta komolí. Jaký je to pocit teď? Je to úleva, že to skončilo, ta kampaň, a skončilo to vítězstvím? A nebo je to respekt před tím, co přichází? Co začíná? No já bych řekl, že úleva je tak možná 10%. Pak možná nějakých 5% radosti a ten zbytek je opravdu ten respekt a tíha odpovědnosti, která s tím přichází. Co je těžší, když se podíváte zpátky? Co je těžší zachránit 53 francouzských vojáků od chorvatské armády, kterým hrozí smrt u toho čelit tomu, že vás někdo unese, anebo vyhrát českou prezidentskou volbu? No, těžko říct, dneska si možná říkám, že bych radši šel znovu do té palby, ale je to na jednu stranu opravdu velká tíha odpovědnosti, na druhou stranu, ale taky obrovská hrdost, protože já něco takového jsem si v životě nedokázal ani představit. Mrzí mě, že se toho nedožili moje rodiče, určitě by na mě byli hrdí. A okay, tohle bylo já to vnímám taky jako radost smutný, v tom, že tolik lidí, když vám vyjádří podporu, tolik lidí vám věří, tolik lidí ve vás vkládá naději, tak to není jenom o tom břemeni, ale je to taky o té radosti, kterou jim můžete přinést. Tu radost na jeho výrazu fakt vidíte, úplně všichni. On se úplně směje, úplně raduje. Zpátky radši do toho Chorvatska. Litujete, že jste šel do té prezidentské volby? Ne, nelituju. Já nikdy nelituju toho, co udělám, spíš toho, co jsem neudělal. V tomto případě mě to trvalo nějakou dobu, než jsem to začal brát vážně a než jsem si uvědomil, že bych to měl udělat. Ty první výzvy vlastně byly takové hodně nevinné. Při těch debatách se studenty, na které jsem jezdil po tom, co jsem skončil práci v NATO, tak jsem se zprvu já, potom někdy i společně s Petrem Kolářem, když jsme dělali besedy v těch školách, tak jsme se bavili o tom, co znamená pro studenty občanství, žít v demokratické zemi, jak by měl zodpovědný občan reagovat. A dostali jsme se mimo jiné i k tomu, že by neměl váhat ucházet se o veřejný úřad, když ucítí, že mají co nabídnout. A mě se tehdy jeden z těch studentů zeptal, kdy já vezmu tu společenskou odpovědnost a budu se ucházet o veřejný úřad. No a já jsem to tehdy bral jako takovou vtipnou repliku, ale pak jsem si uvědomoval, že na tom něco je a když jsem cítil, že té poptávky je víc a víc, tak jsem to začal brát vážně. Měl jste rodiče v rozhovoru zákon nabídky televizi, poptávky, neříkl, velmi pěkně mluvil poptávka po něčem, tak to generál Pavel nabídne. Já myslím, že by neměl slov dneska. Můj táta by určitě byl velice hrdý, protože
On sledoval velice pozorně každý můj krok, každý úspěch, neúspěch, všechno se mnou rozebíral, velice osobně to prožíval. Maminka bohužel zemřela už před delší dobou, ale táta vlastně ještě velice dobře vnímal, jak jsem fungoval v NATO, každou moji zahraniční cestu, každé prohlášení vnímal, četl, analyzoval si to sám pro sebe, dával mi doporučení, co by mohlo být lepší. Tohle je fakt krásný. Myslím si, že kdyby zažil tohle, tak by asi teď neměl slov. K bontonu přímé prezidentské volby ve vyspělých demokraciích patří telefonát poraženého vítězi. To je fakt úžasný. Volal Andrej Babiš? Já jsem jenom zaznamenal, že mi pogratuloval na Twitteru, ale protože jsem to měl zprostředkované, dnes jsem se k tomu ještě nedostal. Takže nebyl osobní kontakt? Nebyl osobní kontakt. Miloš Zeman? Miloš Zeman taky ne. Ono jenom pro kontext, pro ty, co nesledovali ty volby, tak co se stalo je, že Andrej Babiš řekl, že nezavolá první a že bude čekat, až Pavel zavolá jemu. A Pavel řekl úplně opačný, že on musí zavolat jako první, takže oni si nejspíš ani nezavolají. Václav Klaus vás jmenoval náčelníkem generálního štábu a Miloše Zemana teď vystřídáte v nejvyšší ústavní funkci. Co byste si o těch tří mužů vzal do výkonu té prezidentské funkce? Pojďme proti proudu času. Miloš Zeman. Miloš Zeman, když pominu jeho bohužel dost dlouho vstřícná proruská, pročínská stanoviska, tak jeho přístup k armádě. Protože za dobu jeho prezidentství měl snahu, aby armáda hospodařila s tím rozpočtem, který by měla mít, aby mohla efektivně bránit nejenom tuto zemi, ale taky zajistit plnění našich spojeneckých závazků. Zasazoval se o mise a o tu armádu se zajímal mimo jiné nejenom tím, že jezdil pravidelně na každoroční velitelská shromáždění generálního štábu, ale mimo jiné třeba i tím, že souhlasil s mým návrhem, abychom se scházeli pravidelně tak jednou za čtvrt roku a nechal se informovat o aktuálních otázkách, ať už se to týkalo nových technologií nebo nových bezpečnostních rizik pro naší zemi. Mimochodem, pro ty z vás, kteří to neviděli, tak rozhovor Zemana na CNN Prima News, tak byl fakt dobrý. A normálně ho chválil, říkal, že fandí generálu Pavlovi a bylo to fakt milý. Takže díky bohu, že předávání prezident nebo postu prezidenta bude asi pozitivní. Zemana jste zmiňoval například výjezdy do regionu, toto, že je pro vás inspirativní taky, ale říkal jste, že byste tam nechtěli jezdit jako carský dvůr, ale spíš jako návštěva, která jezdí poslouchat. Já když jsem viděl některé ty záběry, když přijela prezidentská kolona a teď se tam odehrávaly červené koberce, předávání velkých darů. A nakonec jsem četl a slyšel i ty zprávy o tom, jak to pro ty kraje bylo zatěžující. Tak jsem si říkal, že vlastně ta hodnota, kterou to mělo s tím, že prezident si přijel vyslechnout problémy, že přijel pohovořit s lidmi, tak se vlastně tak trochu mazala tím, co se kolem toho všechno dělo. Já si myslím, že kdyby tyto výjezdy do krajů byly prováděny mnohem více civilně, s zaměřením opravdu na ten obsah, než na tu formu, že by to mělo mnohem větší přínos. A myslím, že touto cestou bych to rád dělal. Václav Klaus? No, kdybych měl asi říct něco na prvním místě, tak měl vždycky styl. To je pravda. A chování. Václav Havel? Často se ho zmiňoval. Václav Havel? No, pro mě to byl vlastně první prezident v nové době, takže já jsem byl velice zvědavý na to, jak z člověka, o kterém jsem se vlastně dověděl až někdy v roce 89, a tehdy slovo dizident mi zas tak moc neříkalo, tak jak se bude chovat jako politik. A on opravdu zpočátku byl takový hodně nepolitický politik. Mně se líbilo, když organizoval setkání s odborníky, já jsem se účastnil jednoho z těch prvních s armádou, ještě možná jako úplně čerstvý podplukovník, a bylo to na Hájence Amálie v Lánské oboře. Tak my jsme tam všichni samozřejmě přišli v krásných uniformách se slavnostními šňůrami. Václav Havel tam přišel v manchesterákách a vytáhaném svetru a v pantoflích. A teď se zašel toho zlata kolem, byl vyloženě nesvůj. Ale nakonec z toho byla krásná debata a já jsem si uvědomil, jak je to fajn, když má hlava státu zájem o to seznámit se s různými oblastmi, ale
ale když si taky nechá říct úplně odlišný názor. On tehdy měl svůj názor třeba na situaci v Kosovu. Já jsem tehdy oponoval, že jsou situace, které mnohem více připomínali a naplňovali všechny znaky genocidy, než tomu bylo v Kosovu, a zmínil jsem Rwandu. A tehdy se na mě moji starší kolegové dívali velice skrz prsty. A Václav Havel se tak chvilku zarazil a pak mě říká, no, to máte asi pravdu. A co to mě bylo velice sympatický. Takže od Václava Havla, když bych něco měl vzít, tak právě takovou tu civilnost výkonu jeho funkce a to, že příliš nepodléhal velkému dojmu sám ze sebe. Takže při jednání s Karlem Břehkou a dalšími veliteli, často zmiňovaným Karlem Břehkou a dalšími veliteli České armády, teď přijdete ve flanelce, abyste navázal na tradici Václava Havla. Tak pokud to budeme dělat podobně někde na Amálii, tak proč ne? Ale já jsem především vždycky si zakládal na tom, že já jsem jednal o ten obsah, ne o tu formu, takže ať už se budu bavit s kýmkoliv, tak budu moc rád, když se něco dozvím a když všechny ty oficiality necháme venku před budovou a budeme si potom povídat věcně, protože to bude mít pro mě mnohem větší efekt. Čím je pro vás úřad prezidenta? Je víc definovaný lidmi, kteří ho vykonávali, anebo tím ústavním rámcem? Já myslím, že lidmi, protože my nejsme v prezidentském systému, jsme v systému parlamentní demokracie. Prezident u nás je nahlížen tak trochu prostřednictvím spíše symbolů, než toho skutečného ústavního zarámování, protože stále máme ještě v paměti takovou ikonu Tomáše Garrigua Masaryka, pak tu novodobou ikonu. Na druhou stranu, fakt se těším na to, jaký změny bude podporovat Pavel. Takže já stále nevím, jaký například bude chtít zastupitele v České národní bance, jaký bude podporovat monetární politiky státu. Bavili jsme se zatím jenom v těch prezidentských debatách ohledně nových zákonů a všeobecnosti restrikcí sociálních. A doufám, že Pavel, kromě toho, že bude reprezentativní, což určitě bude, tak doufám, že i bude zavádět jako poměrně rozumný zákony. A potom taktéž dobrá otázka je, jestli bude spolupracovat s Fialou a do jak velké míry. A to už je čistě otázka nahoře, jak to přesně dopadne. Prezidenta z toho tatičkovství. Taky zvědav, no bude to hustý. Symbolu, který právě stělesňoval například Václav Havel. Já osobně mimochodem doufám, že bude oponovat Fialovi. Jako reálně doufám, že ten jako checks and balances tam zůstane docela dlouho. To je jako moje osobní perspektiva. Na důstojnosti postu prezidenta a to ani u nás, ani v zahraničí, protože přece jenom o těch formalitách to není. Vy máte obrovské zkušenosti, přesto úřad prezidenta. Jak to vznikne, že si řeknete, budu prezident nebo chci být prezident? No, já bych neřekl, že jsem se jednou ráno probudil a řekl jsem si, že bych chtěl být prezidentem. Mě spíš k tomu motivovalo na jedné straně tedy ta poptávka, jak jsem řekl, od lidí, ale na druhé straně obava z toho možného vývoje, který jsem začal zaznamenávat někdy koncem roku 2019. A když tehdy Miloš Zeman začal hovořit z nějakého důvodu o svých možných nástupcích a zmínil jako preferovaného nástupce Andreje Babiše, tak já jsem si tak začal rovnat, co by to asi mohlo pro tuhle zemi znamenat. Vybavil jsem si, jak často mluví třeba o Viktoru Orbánovi, jakým způsobem právě přistupoval třeba k politickým jednáním a řekl jsem si, že tohle bych si opravdu nepřál pro tuhle zemi. Nepřál bych si to sám pro sebe, ale pro lidi, na kterých mi záleží a ani pro naše děti. A to mě začalo motivovat k tomu, že jsem si řekl, no, tak než tohle, tak to opravdu zkusím nabídnout alternativu. A neměl jsem žádnou ambici myslet si, že bych byl mnohem lepším kandidátem než kdokoliv jiný, ale myslel jsem si, že bych mohl být lepším kandidátem než Andrej Babiš. Takže kdybych měl citovat slova vašeho protikandidáta ze sněmovny, sami jste si mě stvořili, takže Andrej Babiš si sám stvořil muže, který ho dnes porazil. Je to docela možné, ano, protože nebýt toho, že by Andrej Babiš byl... Pavlo, tak, si, hele, já se budu fakt snažit. Já mám jednu obrovskou výhodu a to je, že kdybych chtěl, tak já můžu Pavla kontaktovat úplně rovně přes Honzu Špačka, protože Honza Špaček má prostě kontakt na telefonní kontakt na Pavla.
budu kandidovat. Takže já se ho pokusím pozvat, no, nevím, jestli to přijde, ale kdyby náhodou měl čas, dejme tomu za pár měsíců, protože teď to bude velmi těžký pro něj, hlavně jako nástup do úřadu, tak já bych se s ním hrozně rád někdy pobavil na streamu ohledně nějakých politických, ekonomických věcí. A hlavně by bylo super si pozvat prezidenta, nesouhlasit s ním, to bylo skvělý. Tak najednou jí začalo docházet, že bych to mohl myslet vážně. Nejdřív v létě? No tak v létě, tak si počkáme do léta. Na úspěch. No a začala se s tím pomalu směřovat. Ona prohlásila, že její první reakce byla nepublikovatelná před 22. hodinou. Bylo to tak? No, tak možná tak úplně ne. Já jsem to možná trochu přikrášlil. Ona se na mě pak za to zlobila, že to takhle určitě neřekla. Ale bylo to blízko. Ono i to samozřejmě... Jasně, že bych s tím nesouhlasil. Pavel není libertarián, pro Boha. Normální manželku by potěšilo, když byste jí na prahu možného klidného života po x velice aktivních letech možnosti starat se o vnoučata a zahrádku a cestování a všechno, co jí bavilo. Když si najednou řeknete, že budete soutěžit o prezidentský úřad a že z ní chcete udělat první dámu. Tak řečeno slovy klasika, to jsem jí rozhodně nepotěšil. No, ale jak říkám, bere to stejně, jako to beru já, to znamená jako službu, protože sloužili jsme oba, tak ona ví, o čem to je a je připravena prostě to se mnou. Myslím, že bych mohl napsat Danuši a probrat s Danuši ještě rozhovor ohledně ekonomických nesouhlasení. Budete? Možná bude mít čas v nejbližší době, tak ji zkusím napsat. No, asi... Danuše by byla super. Co s tím budeme dělat? Vaše reakce na to? Jsem říkal, no, budeme si to muset postivě odpracovat. Nějaká reakce směrem k její roli? To už jste probrali předtím, nebo reagoval jste na to? Jo, probírali jsme to samozřejmě. Já si myslím, že ona nebude mít problém s tím, co se tradičně očekává od naší první dámy, protože nejenom, že byla zvyklá z hlediska těch reprezentačních povinností mě doprovázet i minulosti, ale o tom nakonec to není, o tom o té záři reflektorů a kýčkách. Jak vidím budoucnost Danuše, myslím si, že bude pokračovat v politice, asi ne stranické, ale například jako senátorka. Například vím, že její rodina na internetu též oznámila, že plánuje něco, takže například ten její syn řekl, že půjde do politiky. Nevím, jak to dopadne s manželem, vzhledem k tomu, že je businessman a právník, asi nebude mít zájem, ale můj odhad je, že vzhledem k tomu, jak velký má momentálně sociální dosah Danuše, tak určitě něco zkusím. Takže do senátu řekla, že nechce, ale určitě bude zkoušet nějaký lokální politik a tak dále. Prostě má obrovský mediální dosah v tuhle chvíli, potenciál dostat se na skoro jakoukoliv volenou funkci, až teda na prezidentku, takže bylo by zvláštní, kdyby to zmeškala. Když bych náhodou někdy poloval v úsilí věnovat se těmto oblastem, takže mě do toho velice intenzivně dotlačí. Pojďme k těm posledním měsícům kampaň. Co byl nejtěžší den, nejtěžší okamžik té kampaně? Dnešní den bude asi těžký. No, já bych řekl, že asi to nebyl tak ani jeden den, jako spíš to druhé kolo. Protože kampaň ve druhém kole byla vedena takovým způsobem, který mi není vlastní. Já nejsem člověk, který za každou cenu chce být ofenzivní. A bohužel ono to postupem toho druhého kola jinak nešlo. Takže když potom jsme se dopracovali až k té předposlední velké debatě, tak už jsem se rozhodl, že stačilo. A ještě taktéž slibu, že jsem zkusím pozvat toho Janečka. Velmi chci debatovat s Janečkem ohledně feminismu. A taktéž chci brutálně, ale že brutálně debatovat s Babišem. Jako Babiš určitě nepřijde, tam neexistuje šance, že by přišel. Ale právě tyhle lidi, jako Diviš, Janeček, možná Pavel za půl roku a možná Danuše za pár měsíců, tak to by bylo úplně dokonalý. Už byli mnohem klidnější. Překvapilo vás to druhé kolo, téma války, generál ve výslužbě, v okamžiku, kdy je tady válka, kdy se opravdu mnoho lidí obává toho, že by se ten konflikt mohl rozšířit až k nám, v okamžiku, kdy potřebujete zbudit emoce, tak se to nabídí. Čekali jste to? A samozřejmě jsme to určitě nečekali, ani jsme to nečekali v týmu, že by takhle to téma mohlo být zneužito, protože přece jenom obavy, strach je něco, s čím by se nemělo hazardovat.
A já naprosto chápu, že se mnoho lidí obává. Obává se hrozby války, obává se možností mobilizace toho, že jejich synové by museli do války nebo něčeho takového. Rozumím tomu, že se lidé obávají o životní jistoty. To je naprosto v pořádku. Ale není přece možné to zneužívat. A to mě na tom vadilo, protože já jsem nikdy nebyl ten, kdo by chtěl strašit, ale taky zároveň bych byl ten poslední, kdo by tvrdil bez jakéhokoliv obsahu, že prostě bude líp, ať zapomeneme na problémy, že za nás někdo ty problémy vyřeší. No to tak nikdy není a nikdo to ani takhle nebude. Takže je fér o problémech mluvit, ale samozřejmě s tím, že nebudeme lidi děsit, ale naopak jim dáme jasně najevo, že tu situaci máme pod kontrolou, víme, jak ji řešit a víme, že jsme v situaci, která je mnohem bezpečnější, než byla kdy v minulosti, protože třeba takové garance bezpečnostní, jako máme dnes s členstvím v NATO, jsme nikdy v minulosti neměli, takže je důvod si říct, že i když ta situace nedaleko od nás vůbec není dobrá, tak my přece jenom jsme na tom mnohem líp, než jsme byli kdy dřív. A podobně s ekonomickou situací, tady bohužel docházelo dlouhou dobu ke strašení, jak nastanou katastrofické scénáře a přitom se jeden po druhém nenaplňují. Naopak se zdá, že ta ekonomická situace nebude tak dramatická. Stejně jako energetická situace se začíná zlepšovat. Ceny plynu a elektřiny se dostávají dokonce pod vládou schválené stropy. A já myslím, že stačí opravdu pracovat na tom, aby se lidé dozvídali fakta, aby věděli, co se konkrétně pro ně dělá. Tam, kde to nebude stačit, tak, že máme cesty, jak to napravit. Ale hlavně se nehádat a snažit se pracovat na konkrétních řešeních. To bylo to nepříjemné. Ta kampaň byla dlouhá. Co vás třeba během ní dojalo? Byly nějaké okamžiky, kdy... Jaký to je? Jde vidět, že je strašně unavený, jde vidět, že jako Pavel potřebuje dokončit dnešní den a vyspat se co nejvíc jde, aspoň 12 hodin. Jde vidět, že jako už nehraje ofenzivní kartu, že jelikož skončily volby, tak nemá zapotřebí jakoliv adresovat Babiše, vyvracet jeho výroky. A tenhle rozhovor je veden hrozně příjemně. Je tam prostě jako jednoduchý vysvětlení různých otázek, osobní otázky. Mluvil o svých mrtvých rodičích. Tenhle rozhovor je zatím skvělý. Náměstí a skončilo to shromáždění a k mé ženě se nějakou cestou přes několik lidí dostal plyšový slon. A já jsem se jenom od ní dozvěděl, že má být údajně od nějaké holčičky. A včera mi říkala žena, že se to podařilo dohledat, že tedy prostřednictvím sociálních sítí, že zjistila, o jakou holčičku šlo, že ta holčička to poslala mně s tím, že je to její šťastný sloník a že mě ho posílala proto, abych vyhrál. No, to jsou momenty, kdy by člověku i slza ukanula. Moje žena... Ukanula? No, mě ne, ženě ano, já se ani nedivím proč. A musím říct, že to byl krásný moment. Ale takových bylo více, protože děti mě posílali krásné obrázky, nosili mi je, případně mě přišli říct, že mi přejo, abych vyhrál ve volbách, nebo mě nakreslili obrázek, na kterým jsem měl být já, pod to napsali tu dětskou rukou můj prezident. Prostě krásný chvilky. Oh. Ta holčička byla nadšená z toho, když viděla potom fotografii, ve které vaší ženě Evě koukal ten sloník z kabelky. Ano, bylo to na sociálních sítích. To je strašně dostaný. Zmiňoval jste ty velké demonstrace. Mluvil jsem s dalšími lidmi, kteří vás doprovázeli v Ústí. A říkali, máte vlastně někdo link na tu fotku s tím sloníkem? Já bych to hrozně rád viděl. Říkali, vlastně čekali, co tam bude. Pár desítek lidí, kteří tam budou a najednou, když takhle scházeli dolů po té ulici, tak najednou, že tam bylo obrovské shromáždění lidí a pak si jenom říkal ještě, aby to byli příznivci, aby to nebyli odpůrci. Co se honilo vám hlavou? No já jsem tím byl zaskočen, protože já jsem opravdu předpokládal, že to bude takový standardní výjezd, který jsme absolvovali desítky, ne-li stovky, že tedy se tam potkám s pár tisícmi lidí, kteří si přijdou buď to pro podpis, společnou fotku, anebo se jenom zeptat. Ne všichni vždycky na těch našich
našich shromážděních byli podporovatelé. Někteří mě přišli otevřeně říct, že mají jinou preferenci, anebo je zajímala odpověď na nějakou otázku. Ale i když ty lidé nesouhlasili, tak téměř vždycky to bylo v rámci slušnosti. Takže nikdy žádné nadávky, žádné dokonce strkání nebo něco takového vůbec ne. A v tom Ústí, když jsem viděl to náměstí a slyšel tu odezvu, když jsme na ně přišli, tak jsem se tak trochu možná i zalekl, řekl jsem si, tady se něco zlomilo. Tady teď nastává úplně nová situace a vlastně po krátkém oslovení lidí, když jsem se napustil mezi ně s tím, že si právě budeme povídat, fotit se a případně potřepat rukou, tak jsem se tak trochu dostal do Sirmanmanovy hry dobití severního pólu, protože jsem driftoval. Driftoval jsem náměstím a pak okolím náměstí. A vlastně to, co jsem cítil, bylo na jedné straně obrovský pozitivní atmosféra, na druhou stranu velká obava, aby se tam někomu něco nestalo, protože tam opravdu se lidé tlačili, ale ne proto, že by nám chtěli ublížit, ale prostě proto, že se chtěli každý sáhnout a být co nejblíž. A byly tam malé děti, byli tam seniori, byli tam dokonce lidé na vozíčku. A my jsme si uvědomili, protože jsme předtím s něčím takovým se nesetkali, že musíme mnohem více zapracovat na bezpečnostních opatřeních. A vlastně hned na tom následujícím setkání v Ostravě už to všechno proběhlo úplně jinak. A pak vlastně následující setkání v Brně a v Praze, nejenom že z hlediska organizace, už to bylo skvěle zvládnuto, ale ta atmosféra byla opravdu úžasná. Musím přiznat, že jeden z fakt dobrých argumentů, proč volit Babiše, je, že by byla fakt větší prdel. To může být. Jakože chápete, jak moc by byla neuvěřitelná prdel, kdybychom teď zvolili Babiše? Bylo by to obrovské množství titulních článků, obrovské množství slz. Bylo by to jako fakt sranda. Ne? Já myslím, že jo. Tohle říkal ten, to říkal hrozně známý Stephen Colbert, že na jednu stranu je fakt mimochodem liberální, progresivní demokrat v Americe. A říkali, že já jsem na jednu stranu strašně smutný, že vyhrál Trump. Na druhou stranu pro mě, jako politického komentátora, to říká Stephen Colbert, je to nejlepší věc na světě, protože moje práce už teď nikdy nekončí. Prostě jeden kokot za druhým, jedno vyhlášení kokotky za druhým. Babiš by bylo jako v tomhle hrozný, no. Emoce vyvolává, protože já jsem se s nimi... Ale babič kokoti na Twitteru říkali, že jsem to říkal. To je pravda. To je pravda. Se odehrává i v to beře. Kdyby vyhrál Babiš, tak by hodně kokotů řeklo, že by to byla fakt prdel. To dobře, tak beru zpátky. Říkali, že to opravdu bylo. Tak ne, samozřejmě, já jsem volil Petra, já jsem rád, že vyhrál, že jo. Ale jako mediálně by to bylo docela hustý. To by bylo jako fakt hustý. Určitě. Tam, kde se shromáždí velký dav lidí, tak pak se s tím velice těžko pracuje, o tom není pochyb. A problém je v tom, že jsme skutečně v zemi, kde lidé by měli mít právo jít vyjádřit svůj názor. Měli by ho ale vyjadřovat pokud možno kultivovaně, protože urážky a už vůbec fyzické napadání do politické kultury nepatří. Na druhou stranu, pokud někdo přijde protestovat s transparentem, který nikoho neuráží, ale vyjadřuje názor, no tak je to legitimní. Nemusí se to líbit, ale je to prostě demokracie. A já jsem v okamžicích, kdy jsem zaznamenal opravdu ty vyostřené nálady, tak jsem se k tomu i vyjádřil na sociálních sítích. Řekl jsem, že takové chování rozhodně nepodporuji a nikoho bych k němu nenabádal, ale že je potřeba k tomu tak přistoupit z obou stran, protože není možné, aby na jedné straně docházelo k jitření emocí a na druhé straně, abychom si stěžovali, že potom ty zjitřené emoce se obrátí proti nám. Sorry, můžu poprosit Xkinga, aby vysvětlil v chatu, co přesně udělal Standa, že tě to tak nastralo? Co se stalo na jeho streamu? A bylo těžké s vámi pohnout? A nebo jste si prostě od začátku věřili, že tohle je ta správná cesta, kudy jít? Ček, no, Rike, Babiš to nejen podělal, ale poslal do dluhu své příznivce, kdy vyzval na sázce na Fortuně. Hele, jako množství lidí, kteří kvůli tomu zkrachovali, nebude zas tak moc. Jako jemu to nevadí, za prvé, protože obrovské množství jeho diváků, jeho voličů prostě zapomínají věci.
a vyserou se na to, anebo to prostě vsadili a nakonec se nebudou naštvaný. Když jsem se o tom jako, bavil budou to strategem, jako možná desítky, maximálně stovky lidí, kteří kvůli toho jeho debilnímu vyjádření na Facebooku, že pojďte mě volit kvůli tomu, že jako máte šanci vyhrát potom sázky, to bude fakt málo. A jak asi víte, Babišovi nevadí nasrat nějakou menší skupinu lidí, nech jsou to trans lidi, anebo když jsou to třeba nevím, pracovníci v nějakém konkrétním oboru ekonomiky, je mu to úplně jedno. Pro Babiše jediný, co je, jsou masy lidí, protože je populista. To v naprosté většině případů nefunguje. Prostě ten tweet, nebo respektive ten jeho facebookový status, pojďte volit, tak tam existoval dělání, fakt a jenom kvůli tomu, aby mohl něco takového dosáhnout. Aby jako zmanipuloval víc lidí k tomu volit. Tak je potřeba strategii postavit kolem něho. Jo a zároveň tam, jo a přesně to se píše Mr. Linus Mills, že jako ten stejný narrativ bude, může za to Pavel, může za to média, může za to někdo jiný, jo, to je klasika přeci. Drželi po celou dobu toho, jaký jsem, jak jsem se dosud vyjadřoval, akorát jsme se snažili vylepšovat to, co nebylo dobře a možná sem tam obrušovat nějaké hrany. Emoce z toho se stala skoro předmět vtipů v průběhu té volební kampaně. Václav Marhoul nám dneska říkal, že vy jste velmi veselý, vtipný člověk. Jak se vám podařilo utajit v průběhu celých měsíců váš vtip? To se objevilo vlastně až v těch závěrečných debatách. Uvolnil jste se potom, když už se blížil závěr toho všeho? Je to přesně tak, jak jste řekl, uvolnil, protože já jsem po celou tu... No v standa si vsadil 5 000 korun na Babiše, ale on to udělal čistě jenom proto, aby jako v případě, že vyhraje Babiš, tak nebyl nasranej. Což je jako poměrně dobrá investice. Jako zaručuje, že budeš šťastný, tak či tak. Až potom vlastně, kdy začalo se to trošku dynamizovat a zvlášť přiostřovat, tak jako by mě to začalo víc motivovat. A pak jsem si taky uvědomil, a zvlášť teda po tom, kdy začaly ty konfrontace s Andrejem Babišem, že vlastně nějakým racionálním vedením debaty se s Andrejem Babišem ani moc debatovat nedá. Takže pak nezbylo nic jiného, než použít sem tam ironii, sem tam vtip, protože a to jediné asi zabíralo. Velmi často se v průběhu kampaně řešila vaše minulost, členství v komunistické straně, další otázky spojené. Tohle je poměrně zajímavý. Eddie Hux spíše, tam hodně lidí spíše píše, to znamená do standového chatu, že nemají na nájem nebo na jídlo, protože to dávala spíš chudina třeba 5K a tak dále. Počkej, u standového streamu momentálně teď v jeho komunitě jsou lidi, kteří volili, nebo spíš jako vsadili obrovské množství peněz na... To už je blbost. Důvody, tak to respektuju. Jakože za prvé většina lidí, kteří sledují Stando, nejsou voliči Babiše, ale za druhé mi neříkej, že je zmanipuloval nějaký jeho tweet. Já i na Twitteru Babiše. Většina z nich jsou trolové. Jakože valná většina lidí, kteří psali na to, že vsadili na Babiše, tak to byly trolové. Už jsem se na to koukal. Například včera jsem dostal poštou podporu od dcery Milady Horákové. To jsou momenty, kdy na jednu stranu si to velice vážím a na druhou stranu vnímám to, že tihle lidé dokázali se vyrovnat i s tou křivdou, která se jim v minulosti stala a nemají potřebu personifikovat na konkrétní osoby to, co jim spáchal režim. A já si toho velice vážím, protože je to svým způsobem možnost, jak se vyrovnat s minulostí a jít konečně dál. Ty, kteří vám dnes a včera svůj hlas nedali, budete se snažit přesvědčit, aby v příštích volbách tak učinili? No, já se především budu snažit o to, aby ti, kteří mě dnes nevolili, se necítili odsunutí do pozadí. Aby to nechápali tak, že teď tím, že jejich kandidát neuspěl, takže oni sami jsou všichni považováni za ty, kdo ztratili. Já si myslím, že takhle to rozhodně nestojí, protože volby skončily a vracíme se zpátky do normálního života. Ty problémy za nás nikdo nevyřeší a není možné je řešit tím, že budeme zůstávat v protilehlých zákopech. Je prostě potřeba si uvědomit, že žijeme v téhle zemi. A musím říct, že tohle je něco, na co se těším nejvíc. Jako těším se na to, jakým způsobem bude jako retorika
Petra postupovat k tomu, aby mohlo něco změnit. Že jako fakt by mě zajímalo, jestli kromě toho, že bude jenom říkat, že jsme společná země, nebuďte nasraný, jestli udělá nějaký třeba symbolický tah, nebo nějakým způsobem podpoří třeba ANO, nebo já nevím, jako cokoliv, aby reálně depolarizoval tu zemi a názory. Což si myslím, že nenastane, ale kdyby to udělal, tak teda za mě to bude neuvěřitelný gadget. Z jakéhokoliv důvodu, to mohli být policisté, hasiči, zdravotníci, kdokoliv, tak to dělá s vědomím, že mu takhle velí jeho vnitřní kompas, že takhle prostě musí, protože to je pro něho správné a jinak by to nedělal. Myslím si, že když bychom aspoň částečně to takhle cítili všichni a měli to k téhle zemi tak trochu zakódované, že jsme připraveni pro ní něco obětovat a může to být třeba jenom to, že budeme sedět... A úplně skvělý komentář hned tady v chatu vidím, jo? Týme porovnával si to sečtení hlasů po predikci od AI, ta mrcha zase trefila o desetinu. Ta mrcha AI měla úplně dokonalý vsazení toho, jakým způsobem to dopadne. Hned po 10% sečtených hlasů. To bylo neuvěřitelné. Takže ty AI algoritmy jsou tak dobrý, na to by dokázali dělat politické predikce, to je až šílený. A já jsem si říkal, že co kdybych to sadil rovno po té, co vyšel ten model, že stále ještě byly otevřené sázky na Fortuně a iDnesu, teda Fortuně a Tipsportu, ale jako nevěřil jsem tomu, ale do budoucna si myslím, že bych měl ještě víc věřit AI. Že já jsem, jakmile vyšel první model AI, že vyhraje Pavel, tak jsem už přesvědčoval lidi v chatu, že je vyhráno a je hotovo, už to nemá smysl řešit. Ale nevěděl jsem, nečekal jsem, že to bude tak moc přesný. To bylo fakt ústý. Takže souhlasím. No. Jezdit na letiště pro rakve a pak se spolu s rodinami účastnit pohřbu, to je opravdu asi ten nejtěžší moment pro každého velitele. Oni to fakt jako celkem jedno, jestli je to bezprostřední velitel, anebo až po toho nejvyššího, protože každý voják, tak jak roste ve funkcích, tak nestrácí tu vazbu k vojákům, ale cítí to opravdu velice osobně. A mě to tehdy opravdu velice, velice bralo. A když jsem potom při jedné z návštěv v Afghánistánu, která se udála krátce po tom incidentu, tak jsem navštívil i to místo, kde se to stalo, a člověk si skutečně uvědomí, v jakých podmínkách často tím muži a ženy, které posíláme do zahraničních misí, fungují, jakou oběť přinášejí a jakou práci pro nás, pro všechny a pro naše bezpečí dělají. A já jsem si tehdy uvědomil, když došlo k těm prvním ztrátám na životech, tak byly ohlasy někdy opravdu hodně nechutné, jakože jim to patří, že to jsou žoldáci a proč tam vlastně lezli. A při těch posledních, které jsem zažil, tak už to byla úplně jiná reakce. A bylo vidět, že i naše společnost v tomto smyslu nějakým způsobem vyzrála, dospěla, protože ty reakce byly naprosté většině plné ocenění, uznání a zároveň také soucitu a sounáležitosti s rodinami. Takže i v tomto ohledu se u nás opravdu hodně změnilo. Já jsem v Afghánistánu potkal kapitána, který sloužil předtím v Iráku a pojmenoval své syny po třech mužích, které ztratil ze své čety, když sloužil jako nižší šarže ještě v té druhé misi. Zanechalo to na něm obrovské stopy. Vy říkáte, že i byť náčelník generálního štábu, že jste cítil znovu sepití s těmi muži. Teď budete vrchní velitel ozbrojených sil. Jak moc třeba tenhle den nebo ty dny, kdy jste museli jít na letiště vítat ty rakve, poklonit se jejich památce, těch mužů, kteří obětovali svůj život pro Českou republiku. Jak moc to ovlivní to, jak budete vykonávat svou funkci, jak budete fungovat jako prezident? No určitě ne v tom smyslu, že bych byl jakkoliv ochotnější posílat vojáky do misí, anebo naopak zdrženlivější. Já si myslím, že tady... Musím říct, že teda ten rozhovor vede úplně skvěle. Že já jsem strašně rád, že ty otázky nejsou clickbaitový, jako například, co si myslíte o tom, že Andrej Babiš lhal a tak dále. Ty otázky jsou doslova a jenom jako velmi zjednodušený ohledně jeho osobní zkušeností a tak dále. Myslím si, že jako jeden z nejlepších rozhovorů, co jsem jako slyšel po vítězství nějakého kandidáta. Takže jsou bohužel situace, kdy to jinak nejde, ale právě proto, že jsem ty situace sám zažil,
tak určitě budu velice, velice pečlivě vážit, jaké řešení zvolit, protože rozhodnout se pro nasazení armády může někomu připadnout jako jednoduché, ale když víte, co to obnáší, tak s tím budete velice, velice šetřit. A já jsem moc rád, že tuhle zkušenost mám, protože tím mám naprosto přirozenou vnitřní brzdu. Mluvili jsme o těch zaplněných náměstích, objevovala se slova jako ikona nové společenské hnutí. Vnímal jste to tak, že vlastně to, co se odehrává okolo té prezidentské volby, okolo vaší kandidatury, může být začátek něčeho, co neskončí tím dneškem, co neskončí touto volbou? Bylo by to krásné a pokud něco takového začne, tak bych nám to jako zemi moc přál, protože po dlouhou dobu jsem slýchal od lidí, jak je trápí to či ono, jak se cítí frustrovaní tím, že věci nefungují tak, jak by měly, jak mnozí nejsou hrdí na to, že žijí v téhle zemi. Oh my God, jsme v televizi, jdeme křičet. Jsme na tom takhle, proč nejsme tak spokojení s vlastní zemí, jako třeba Dánové nebo Finové. Přece máme všechny předpoklady k tomu, abychom byli, protože jsme zemí, která je bez pochyby jednou z nejbezpečnějších. Jsme zemí, která není vystavená žádným extrémním vlivům počasí nebo klimatu. Jsme zemí, která má velice solidní ekonomickou základnu a spoustu chytrých lidí. Tak čím to je? A je to opravdu tím, co Václav Havel nazýval prostě blbou náladou. Bohužel ta blbá nálada toho může hodně pokazit. A když jsem slyšel tady o těch náznacích naděje v něco lepšího, tak jsem si řekl, no kdyby tohle se podařilo, tak to bylo asi to nejlepší, co se mi v životě povedlo, protože vlastně jenom změnit náladu může odstartovat proces. Nemusí to vyžadovat žádné složité strategie, projekty, prostě dát znova lidem naději, že to má smysl. Volební účast 70%, zopakuju ta čísla ze začátku, pro vás přes 58%. Jako retoricky to, jakým způsobem oslovuje voliče Babiše a že to nepolarizuje, je úplně super. Takže představa toho, že tady sedí Babiš a mluví o voličích generála Pavla anebo médiích, tak to je fakt nechutný, abych zvracel. Jakože jsem velmi rád, že to je poměrně jednoduchý teď. Opravdu jako poměrně silný výraz toho, že lidé už byli znechuceni tím způsobem vedení politiky a vůbec veřejné diskuze. A že mají potřebu, aby se to změnilo. A pokud se nám podaří nastavit kurz běžné normální komunikace, která se bude věcně zabývat řešením problémů, pokud uvidí, že spolu ústavní činitelé dokážou komunikovat bez toho, že by se museli častovat hanlivými výrazy, pokud uvidí, že je tady snaha komunikovat i s opozicí, s občanskou společností, tak si myslím, že se mnoho věcí může rozjet tak trochu samospádem, protože když jsem měl možnost poslední 4 roky cestovat po republice a viděl jsem, kolik dobrých nápadů a potenciálů je v různých oblastech a jakoby vlastně ten potenciál čekal na nějaký signál, že teď už to má smysl, teď se do toho pustíme. A já si říkám, teď je to vlastně krásný jenom tu iniciativu uvolnit. A pokud možno tam, kde to jde, taky odstraňovat překážky z cesty. A myslím si, že tady teď máme docela slušný impuls, který by se neměl jenom tak promarnit. Je tohle to hlavní, co jste se dozvěděl během těch let, co jste jezdil po republice, kdy jste vlastně vystupoval ze své bubliny, v níž každý žijeme, z okruhu svých přátel, potkával jste lidi, kteří vás chtěli pozdravit, poznat? To byla jedna věc. A ta druhá byla naprosto opuštění takového toho pesimistického pohledu, že to stejně nemá smysl a že my nikdy... To je pravda. Jedna z mála věcí, který jsem získal po těchhle vlastně těch volbách, je, že mě opustil takový ten politický pesimismus, že, vlastně úplně že lidi jsou úplně tupí, lidi volí jenom Babiše, protože je populista. A myslím si, že kdybych tyhle volby vyhrál Babiš, pohled, tak už jako nejen, že prostě kritizuju demokracii, já jako končím s demokracií. Je mnohem brutálnější. A
A jako je to poměrně nepříjemný pocit. Je příjemný pocit vědět, že sice obrovské množství lidí, jakože miliony lidí volili Babiše, stačí tak je příjemný pocit vědět, že ten rozdíl je tam jasný. Pobavit se s lidmi v neziskových organizacích, v různých malých firmách, případně ve službách. A najednou má člověk mnohem větší důvod k optimismu, protože zjistí, kolik je tam lidí, kteří uvažují úplně jinak. Akorát o nich moc neslyšíme. O sobě jste se něco dozvěděl? Pozitivního, negativního, během těch let, co jste potkával ostatní lidi? Dozvěděl taky, samozřejmě. Dozvěděl jsem se toho, kolik mezer mám v různých oblastech, ale taky jsem se dozvěděl to, že nikdy není dost pokory, protože i když už jsem si myslel, že o něčem toho vím hodně, tak jsem se potom potkal s někým, kdo vypadal jako třeba Honza Špaček, ten nejtuctovější člověk ze všech tuctových, a on to byl odborník, na kterého jsem koukal s otevřenýma očima. Takže je taková dobrá škola nejenom pozitivního myšlení, ale pokory. Máme příliš dobré zvukaře na to, aby ve vysílání bylo slyšet to, co my slyšíme my dva tady. Pavel Nahrad se tady ozývá se skandování vašich příznivců, kteří se tady shromáždili před budovou Národního muzea v centru Prahy. Očekávání bývají velká. Stejně tak bývají velká zklamání, pokud se ta očekávání nenaplní. Bojíte se toho? No, určitě by to bylo velice sebestředné, kdybych se toho nebál. Já dokonce jsem se o tom bavil nejenom se ženou, ale i s kolegy, že to je asi jedna z věcí, která mě trochu děsí, protože zdaleka ne všechna očekávání je možné naplnit. Mnohdy si lidé projektují do člověka až možná takové mesihařské očekávání a neuvědomují si, že funkce, do kterého volí, nic takového ani neumožňuje. Takže já jsem si moc dobře vědom toho, že zcela jistě část lidí možná bude zklamaná, že do měsíce se všichni nemáme lépe a že všechno nebude najednou lepší. Ale zároveň se také říkám, že ti soudnější uvidí tu změnu, minimálně změnu v komunikaci a v přístupu hned. A že si možná uvědomí, že je to běh na dlouhou trať a že to bude krůček po krůčku a s velkou prací nejenom mojí, ale nás všech, protože bez toho to nepůjde. Ale na tom musíme pracovat. Spousta z těch lidí, kteří vás nevolili, tak zároveň třeba patří k aktivním šiřitelům těch nálep, které se o vás objevovaly. Generál, který nás zavleče do války, loutka vlády. A je pravda, že teď hodně lidí, podle mě aspoň doufám, se přesvědčí o tom, že jelikož je žádným způsobem nezatáhne do války, tak to bude dobrý. Že změní názor. Já nemyslím, že bych je měl oslovovat. Bude jich málo? Bude jich kurva málo, ale bylo by to fajn. Některé ty věci vyvracet, jako spíš jim dát šanci poznat, že se mýlili. Pokud v těch názorech se trvávali i po tom, co uvidí, že ta realita je jiná, no tak pak asi nemá smysl s nimi komunikovat. Ale s těmi, kteří poznají, že mám opravdovou snahu věci řešit a nikoho nevylučovat, tak si myslím, že má smysl to zkoušet i dál. Jaká emoce vás napadne, když řeknu Andrej Babiš? Gej. Teď bych řekl spíš taková schovývavost, protože já nemám tendenci škodolibě se radovat nad tím, že můj soupeř prohrál. A lidsky, jako partnerovi v diskusi, se kterým se budete jako prezident republiky potkávat? No, já jsem řekl, že s Andrejem Babišem se mi zatím jednalo těžko, ale bylo to z toho důvodu, že to byla kampaň. Kampaň je přece jenom trochu jiný druh aktivity. Fyzicky, pracovně jsme spolu jednali jenom jednou, a to při obhajování výše rozpočtu, kdy to jednání bylo sice vyhrocené, ale nakonec se více méně drželo faktů. Takže mám jistou naději, že budeme-li jednat o věcech, které oba dva nás budou nutit k tomu, abychom používali fakta, takže by i taková debata mohla být věcnější než ta, kterou jsme vedli teď v těch prezidentských debatách.
Včetně toho scénáře, který jste zmiňoval právě při debatě tady, tady v Národním muzeu. To znamená, Andrej Babiš teoreticky může vyhrát příští sněmovní volby. Vy budete prezident, on bude v roli člověka, který by měl sestavovat novou vládu. I to si dovedete představit. Já takovou situaci nevylučuji. Na druhou stranu jsme od takové doby ještě téměř 3 roky a za tu dobu se může ještě hodně věcí změnit. Myslím si, že když se nám podaří veřejnosti dát jasně najevo, že ta situace není zdaleka tak špatná, jak se jim opozice snažila vykreslit, že opozice dostane taky prostor se podílet na řešení, takže ta situace před příštími parlamentními volbami nemusí být vůbec tak vyhrocená a nakonec i karty mohou být rozdány úplně jinak. Takže nechme to vývoji, já si myslím, že máme před sebou dost času a spoustu práce, jak věci měnit k lepšímu. Andrej Babiš říkal, že čeká na váš krok k tomu, abyste zahájil nějaký dialog, jak dál. Plánujete něco podobného, nejenom směrem k opozici, ale i k vládě? Samozřejmě ano. Já myslím, že na prvním místě bude setkat se s ústavními činiteli, navázat alespoň prvotně vztahy a potom projít celým tím přechodným obdobím, v kterém bude potřeba se připravit na změny v chodu kanceláře, převzetí úřadu a zahájení práce, ale zároveň s tím bych už chtěl začít i komunikovat s opozicí, protože bych rád slyšel, do jaké míry a na základě jakých konkrétních příkladů říká opozice, že s ní vláda nekomunikovala. Teď mi vlastně došlo, že Zeman kvůli tomu, jak je starý a jak často nezvládal kvůli zdravotním stavům některé návštěvy, tak my jsme reálně neviděli prezidenta tak moc zastoupenýho v médiích. On se v médiích objevoval fakt málo kdy, většinou když řekl nějakou úplnou pičovinu. Teď konc budeme mít prezidenta na stejné, jako povězme, charakterní pozici jako Čaputová. To znamená, že on bude neustále vystupovat v jednáních s ANO, SPD, dokonce i proti ním, s vládou, bude komunikovat s ústavními činiteli, bude mluvit s senátorem nebo s ústavními jako soudci. Já si fakt těším na to, až konečně budou jako média zaplněný fungováním prezidenta, stejně jako na Slovensku máme zaplněný Čaputovej. To bude špička. Ekonomického, protože ta podstata je stejná. Ten mechanismus, jak se dopracovat k tomu, že nakonec budeme mít řešení, se kterým všichni budou víceméně spokojeni, ten je stejný. A já jsem vždycky byl člověk, který chtěl dosahovat řešení bez toho, že by na tom musel vydělat nějaké body. Na otázku, jakou super schopnost byste chtěl mít, jste v kampani odpovídal schopnost označit lež, aby to bylo hned vidět toho dalšího. To jste ptali děti, ale... Ano. Tak teď se zeptám jako dítě, jakou super schopnost byste chtěl mít jako prezident, která by se vám hodila, kterou byste využil jako hlas. To je hrozně hezká otázka, to je překrásné. No asi právě tu snahu odbourat vlastní ego, případně skupinové ego a orientovat se opravdu na to, abychom hledali řešení. To, kdyby se nám podařilo alespoň částečně, tak by to byl obrovský skok kupředu. Co teď bude to první, co uděláte? Teď zrovna po besedě, nebo myslíte? Myslím, pojďme dneska a pak třeba další týden. Tak teď po besedě se vrátím zpátky do volebního štábu, protože od vlastně dnešního odpoledne raného, kdy jsme tam přijeli, tak jsem ještě neměl ani chviličku, abych se pozdravil s lidmi, kteří tam přišli, a to ani s těmi nejbližšími. Takže doufám, že teď aspoň si budu moct mi potřebat rukou docela a sdělit aspoň pár dojmů. Zítra mě čeká zase další mediální kolečko a v pondělí už první schůzky a i telefonáty se státníky z jiných zemí. A doufám, že tedy teď ten další týden ještě bude takový orientační, pracovní, a pak bych si rád vzal pár dní volno, abychom si se ženou vydechli a nadechli se před tím, co nás čeká. Začali balit možná v Černoučku? To ještě asi možná ne, to nejspíš až po inauguraci, ale na to ještě čas. Dneska už se odehrály některá setkání, některá jednání. Mluvil jste s Andrejem Dudou, s polským prezidentem. Přišli vám samozřejmě vzkazy, blahopřání od dalších různých státníků, představitelů sousedních zemí. A přišla přímo za vámi Zuzana Čaputová. To bylo plánované překvapení? No, bylo, ale na poslední chvíli.
A já musím říct, že mě to mimořádně příjemně překvapilo, protože nejenom, to že myslím, jsem že sledoval od počátku, kdy... Jako bych chtěl mít superschopnost? Já bych chtěl mít superschopnost zastavovat čas, anebo cestovat časem? Možná číst myšlenky, to je tež možnost, že jako rozhoduji si čtením myšlenek a zpomalením času. To je takový moje jako nejoblíbenější. Velice potěšitelné setkání. To by bylo fajn, to by bylo fajn. A nebo léčit lidi, to je další taková altruistická, že bych jako léčil lidi, který vidím. Podporu mi dává a jak vidí potenciál pro další rozvoj našich vztahů. Já se na to opravdu moc těším. Kdo to domluval? Členové štábu, kteří působili ve vašem týmu a zároveň předtím pomáhali Zuzaně Čaputové vyhrát prezidentské volby? Tak to bylo. Je to tak. Vzniká tam nějaká nová, řekněme, spolupráce, koordinace Varšava, Bratislava, Praha na úrovni prezidentu? No já musím říct, že mnohokrát je to mezi lídry o té osobní chemii, o těch osobních vztazích. Já jsem to měl možnost pozorovat při tom působení v NATO, kdy jsem měl možnost vrcholné politiky sledovat nablízko, protože při všech jednáních jsme jenom vlastně tři vojáci z celé aliance se účastnili všech politických jednání. A když jsem viděl, jak hodně usnadnili některé problémy jejich osobní vazby, tak jsem si tehdy uvědomil, jak je důležité ty osobní vazby rozvíjet. A v případě, kdy máte s někým tak blízký vztah, že si sednete, tak se mnoho věcí opravdu řeší mnohem snadněji a myslím, že to by asi mělo být naším cílem, především s našimi sousedy. Slovensko je nám jako země nejbližší, ale i se všemi dalšími sousedy bychom měli mít stejně dobré vztahy, protože když potom chceme něčeho dosáhnout, ať už je to v NATO nebo v Evropské unii, tak jako samotný stát většinou toho moc nedosáhneme. Ale pokud budeme schopni o nějakém návrhu přesvědčit i ty naše nejbližší partnery a postupovat už potom dále jako skupina, tak už to dává mnohem větší váhu a mnohem větší smysl. A myslím, že... Já jsem hrozně rád, že konečně budeme mít člověka, který je diplomat, ale zároveň člověk, který bude chtít spojovat ty národy. Že jako hrozně mě těší, že ten člověk není jako takový ten přiblblej patriot. Člověk, který nepotřebuje hrát kartu patriotismu. Když má rád Česko, tak je to takový velmi jako racionální typu, že mám rád zemi, kde jsem vyrůstal, ale necítím tam z něj nějakou potřebu neustále tyhle věci říkat. A je to hrozně super, po hodně dlouhý době. Na nás o tom mluvili v jejím týmu. Jsi vzdělaný člověk, potom přečetla to moje vyjádření, tak měla takový pocit, že jsme si telepatí sdělili ten nápad. Takže jsme si v tom krásně sedli a domluvili jsme se, že na tom naše týmy začnou pracovat, abychom takovou cestu opravdu uskutečnit mohli. Pojedou dva. Souhlasím s tím, co píše Tom Hrok, a to je, že trošku mě děsí to všeobecné nadšení. Ano, je to jako takto. Já jsem v pohodě s tím, že je tu všeobecné nadšení, čistě a jenom kvůli tomu, že si myslím, že jeden den v roce je fajn se radovat. Jakože já už se neraduju, protože jsem unavený jak píča a hrozně potřebuji se uklidnit a už si jako lehnout spát. Ale, sorry, ale streamovat 9 hodin v kuse je docela dost. Jako do toho ještě mluvit o politice je poměrně těžký. A já nevím, jestli jste viděli teď konc, jak vypadá stream Check Clouda, ale ten člověk je jako polomrtvej. No, ale... Uvidíme. Dej si kratom, to bych pak neusnul. Jmenoval byste ho? No, pokud nevyvstaly žádné nové okolnosti a premiér Fiala si bude jist, že je to jeho volba, tak já nemám důvod ho nejmenovat, protože přece jenom je to odpovědnost premiéra. Hodně se diskutovalo o tom, jestli Miloš Zeman bude jmenovat s předstihem nového předsedu ústavního soudu. Budete iniciovat nějaké jednání se současným dosluhujícím prezidentem, tak aby se tak nestalo, aby to zůstalo na vás ve chvíli, budete ve funkci? Já předpokládám, že se asi s prezidentem Zemanem setkáme v dohledné době a určitě mu to zmíním. Pokud by ale přesto ten krok chtěl udělat, protože ho bude považovat za ústavně průchodný, pak budu reagovat tak, jak jsem už avizoval v kampani, to znamená, že bych asi dal podnět nejvyššímu správnímu soudu, aby správnost takového kroku přezkoumal a navrhl mi možnosti řešení. Řeknete nám jména tří, řekněme, klíčových pozic na Pražském hradě, to znamená
poradce pro zahraniční bezpečnost. Tohle je zajímavý, tohle mě to jsou zatím pozice, které obsazené nebo navržené nemám, ale já bych na nich rád spolupracoval i s ministerstvem zahraničí, protože konkrétně tato pozice by měla být obsazena zkušeným diplomatem, který vlastně bude i takovou spojkou mezi Hradem a ministerstvem zahraničí. OK, tohle je hustý. O tom budeme. Pokud je tenhle graf důvěrhodný, tak je to brutálně zajímavý. Kancelářka platí. Pro Pavla hlasovalo 90% voličů Nerudové a Fischera, Babiš ztratil část elektorátu. To je brutální číslo. Od Daniela Prokopa 52 minut dozadu. To je šílený číslo. Já jsem fakt nečekal, že 92% Danuše reálně přijde k Pavlovi. Já jsem čekal, že třeba jako to bude 75 maximum. Já jsem avizoval, že to je fakt hustý. To je fakt hustý. 12% od Bašty přešlo. A docela dost lidí nešlo volit. Hele, 22% voličů Babiše nešlo volit ve druhém kole. To je hustý, co? Tohle jsou důvody, proč to Babiš prohrál, a zároveň tohle číslo. Tohle číslo plus tohle číslo. To, že dokázalo tolik lidí od Nerudový a od Fischera přejít a málo lidí přijde druhého kola, podařilo se, no. To je brutus. Já to rovnou hodím Petrovi. Petrovi, Čekladovi, prostě to hodím. Možná začátek návratu ke slušné politice. Kde bude Česko za těch 5 let? Já doufám, že minimálně změníme náladu a že tady nastartujeme trend, který... Jo, prostě Babiš nechutí lidi, jako nezvládl to obhájit, no. Krásná slova, doufujeme, že tím očekáváním dostojí i realita. Petr Pavel, zvolený prezident České republiky. Díky za váš čas. Moc děkuji za pozvání. Tak jo. Děkuji, pane prezidente. Díky. To byl krásný rozhovor. To byl úžasný, hrozně příjemný rozhovor. Hlavně poté, co už konečně skončila tahle volba prezidenta. Ani netušíte, jak moc jsem se na tuhle chvíli čekal. Skončilo to a můžu v klidu dýchat a řešit jiný věc než prezidentské volby. Hele, besties, já to ještě zůstanu teda, popravdě řečeno, jenom se rychle rozloučím s YouTubem. Diváci na YouTube, děkuju moc, že jste sledovali tohle vysílání. A mrzí mě, že jsem nekomentoval toho tolik, ale už čistě jenom kvůli tomu, že to bylo živě, tak jsem si nedokázal dovolit tolik skákat nebo zastavovat. Takže sorry za to. Každopádně tímhle by to mělo být za mě vše. Doufám, že dáte like a odběr. A v případě, že jste si užili tohle videjko, a nebo ve všeobecnosti, že jste si užili sledování prezidentských voleb se mnou a mnoha rozhovorů, tak nezapomeňte prosím navštívit Hero Hero v popisku tohoto videa, protože to je nejlepší způsob, jak podpořit můj kanál v tuto chvíli. Děkuju moc krát a mějte se zatím krásně. V pondělí očekávejte nové video, ale už teďkonc ne reakci na cizí debatu, ale moji debatu s mladým levičátkem a liberálem. Tak jo, tímhle se loučím s YouTubem, čus bus.